tady máme krasavce. Trošku si ho zvětšíme. Nádhera. Takže tohle bude v Eurotracku. Dáme tomu pořádné kola, výfuky, trošku to upravíme. A už se jedná s autorem. A bude to super. Takže je to krasavec. Takže uvidíme. Dáme tomu dozadu vák. Buď to bude tahat přívěs, anebo uvidíme, jestli nějaký návěs k tomu vytvoříme v tom samém retro stylu. Takže uvidíme, máte se na co těšit.